Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Na konci každého roku máme potřebu nechat vše špatné za sebou a dívat se do budoucnosti s nadějí. Každý nový rok, tak trochu nový začátek. Ale kde teď naději brát, když vnější svět dotírá stále rafinovanějšími komplikacemi a těžkostmi? Odpovědi na tyto otázky jsou překvapivě jednoduché. Vzájemně se přijmout i se všemi svými chybami. Tak to alespoň vidí filozofka Anna Hogenová. V předchozí části našeho rozhovoru mluvila o tom, že člověk se musí otevřít pro druhé, lecos jim odpustit, a oni, když to ucítí, tak jsou z toho tak překvapení, že nám to naše přijetí dají nazpět také znát. A v tom je, podle paní profesorky, obrovská naděje. Konkrétně řekla, lidé by měli být probouzeni vnějším světem pro to, co je pravá vroucnost. Protože vroucnost a vznešenost je to, co nám nejvíce chybí. A s tímto vzkazem můžeme jít nejen do nového roku, ale usednout i k poslednímu rozhovoru v roce starém. Se starým rokem se letos loučíme spolu s profesorkou Annou Hogenovou, filozofkou, fenomenoložkou, která vede katedru filozofie na Husitské teologické fakultě Univerzity Karlovy a zároveň přednáší na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. Je to také autorka knih Bloudění jako úděl, Čas a sebepoznání, Fenomén domova, autorka knihy Žít z vlastního pramene. Paní profesorko, jsem ráda, že poslední den v roce mohu trávit s vámi. Dobrý den. Já jsem také ráda a děkuji za pozvání. Naše minulé povídání vánoční jsme končili tématem naděje. A dá se říci, že to vlastně bude i téma toho dnešního povídání poslední den roku. Co si myslíte, že podstatného můžeme čekat od roku 2022? Já vám to řeknu takto. Ve slavném Aristotelově díle, které se jmenuje Politika, se říká, že ve společnosti, která je neúplně spravedlivá, abych nebyla příliš ostrá, se dělají špatné věci, které jsou pro lidi špatnými věcmi, se dělají v obrovském množství najednou. Prostě když má přijít zdražení, tak ne postupně, ale najednou, protože ten člověk vydrží tu chvíli, která je naprostým kolapsem jeho jaksi budoucích plánů, protože má svůj put po sebe zachování. Ano. Kdežto dobré věci se dělají po kapičkách, aby si to lidé dlouho pamatovali. Mm-hmm. Ano. Tohle myslím, že nás čeká. Že na nás budou padat obrovské hrůzy ve velkém množství a když budou nějaké dobré věci, tak budou po takových kapičkách malinkatých, že to nebude stát za řeč. No. Čili bojím se toho, co bude rok 22. Myslím, že ani... Paní profesorko, vy byste měla mít novoroční projekt. To by byl veselý Silvestr. To jo, to by mě pak zastřelili. Paní profesorko, dá se na tom vidět něco nadějeplného, protože vy jste vlastně v minulých dílech nejen naznačila, ale vlastně naplno řekla, že jestli něco má s touto společností zatřást, tak to už musí být vlastně velmi silný otřes. A vy jste teď řekla, čekají nás hrůzy. Ano. Je to projev milosti? Je to projev milosti a ještě nějaká šance? Je tam naděje, že ty otřesy možná vyvolají takový rozhovor člověka se sebou samým, že znova se v něm zrodí ten počátek, který znamená, ta pravda prostě chybí. A nemůže se takhle hrozně lhát a nemůžeme se takto hrozně zvykat na ty lži, jako tomu opravdu mezi námi je. Tady není nejhorší to, že se lže, ale že si ti lidé na to zvykají. A že to vyžadují.
Dokonce to možná i vyžadují. Ano. Čili k tomu ty rány, které přicházejí tím, že na nás někdo vylije plný džber toho hrůzného, což má právě na mysli ten Aristoteles, že se to zlo má u těch tyranů dělat takhle. Mm-hmm. Obrovským džberem najednou. A to myslím, že přijde. Mm-hmm. To myslím, že přijde. Myslíte, že tyrani četli Aristotela? Ne. Tyrani nikdy nečtou Aristotela. Ty vůbec skoro nic nečtou. Takže to o tom si myslím, že nečetí. Je to instinktivní jednání? Instinktivní jednání. Jo? Půdové půdové, ano. Hmm. Takže když na ty lidi, podívejte se, všechno to zdražování vlastně zaplatí zase ty lidi dole. Jo? Jídlo, benzín, energie, služby, všechno vlastně jde do těch kapes těch lidí, kteří to budou muset zaplatit, takže oni musí žít. Že jo? Paní profesorko, no. Tohle všechno zdražování bude do značné míry důsledkem, aspoň nám je to tak prezentováno, jakéhosi pokusu o záchranu klimatu, o záchranu planety. Proto budou na všechno kvóty a proto budou na všechno daně a ještě povolenky. Proto se utlumí elektrárny v Německu, jaderné, uhelné, aniž bychom přemýšleli, kde tedy ty energie budeme brát. Je toto všechno, že je to pokus o záchranu životního prostředí, je to také lež? Ty si mě ptáte tak nebezpečně. Když vám na to odpovím popravdě, tak mě lidi ukamenujou. Tak takže bych, jsem vám teď odpověděla. To bych nerada, tak já to no, můžu vzít zpátky. Ne, neberte to zpátky. Nemyslím si, že chybí nějaká velikánská pravda v té snaze změnit to prostředí, aby se tolik nezateplovalo, aby nám a tak dále. Tam možná je spousta velice pravdivého, ale že se ti s tím kupčí, že se z toho dělají politické rozvrhy, které mají někomu jakoby tu cestu k té moci uvolnit a že to není myšleno vždycky úplně, řekla bych, poctivě, že se v tom dělá zase ten marketing tržní a kulturní a vědecký a také školský a to všechno, že se s tím pojí, to nám ukázala právě ta zkušenost s tím covidem v loňském roce. Ano. A to si myslím, že bude provázet i tyto velkolepé plány do budoucna. Protože zase tady bude chybět ta otevřenost k tomu, co je neskrytostí, protože všechno se bude jenom vypočítávat, plánovat a pak jenom kontrolovat. A promění se to v něco, co bude nástrojem na zdrcení zase těch ostatních lidí, jako to většinou bývá. Ano. Dokonalá rovnice. Která nemá neznámých. Všechno víme, přesně tak. Ano, vy jste zmínila covid, to, co nás v uplynulých letech vytáhlo z té naší bohorovnosti, ano. Je právě tento virus. A vy jste kdesi zmínila, že v informování o covidu vám chyběla pravdivost. Ano. Myslíte si, že se dočkáme toho, že politici a odborníci půjdou s barvou ven a vypracují i proto, aby oni věděli skutečně realistickou analýzu toho, co přinesl a odnesl covid. Že se dozvíme někdy skutečná reálná čísla, kolik lidí zemřelo na covid a kolik takzvaně s covidem. Kolik lidí zemřelo kvůli zanedbání lékařské péče. Ne, že by ji zanedbali lékaři, ale protože se pod lavinou strachu báli jít k lékaři včas. Že se dozvíme, jaká byla skutečná úmrtnost v zemích, kde byla nejtvrdší opatření a jaká byla skutečná úmrtnost v zemích, která to vzala jaksi velmi mírně. Myslíte si, že je vůbec vůle a tendence takovéto férové jednání vést? Ne, ta vůle tady není.
A proč si o to lidé neřeknou? Proč jim stačí vlastně jakási snůška zjevných polopravd? Protože jsou ochromeni. Jsou ochromeni a mají strach. Mají zase strach. Jenom oni byli ochromeni strachem záměrně. Ano. Oni mají strach z toho covidu, ale také strach z toho, že se budou ptát tak, že to bude někomu mocnému vadit. Víte, mě vadí hrozně moc, že věci sami nemají otázky, kde to vzniklo, jak to vzniklo. Ano, tu úplně elementární tu otázku nikdo vlastně nezodpověděl. Ani ji nepokládá, což je důkaz něčeho, co musí v těch věcích být a má to vlastně platnost také strachu. Oni mají strach z té otázky. Ano. Co pro vás absence těchto reálných a realistických údajů v této situaci, v této už dneska kauze, co to pro vás znamená? Co z toho vyvozujete? Pro mě to znamená naprosté fiasko, že ten lid, ve který jsem vždycky nějak věřila, že má v sobě to zdravé jádro, které tíhne k té neskrytosti a k té pravdivosti, takže se i ti lidé nechají jakoby umlátit tou každodenností a tou obstarávací činností natolik, že už je ani tyto otázky také nezajímají. Tohle je pro mě obrovská vnitřní životní prohra. Myslíte si, že jsou, řekněme, politici, já nemyslím jenom naše, ale evropští politici, že jsou natolik vlastně intelektuálně nad námi, že si uvědomují to, že nám už stačí lež? A nebo aspoň polopravda? Já si myslím, že vrůstají do toho povědomí, že ta lež už nám stačí. On je ten člověk umlácený. Když budete na člověka vypouštět desítky a stovky informací o číslech, jako se to dělá, tak ten člověk přestane se ptát, že bude mít pocit, že toho ví tolik. A to bytostné tázání je tímhle udušeno. Tak se to prostě vždycky dělá. Já jsem teď slyšela jednoho matematika, ano, který jaksi se snaží z reálných dat sestavovat jakési modely. Ano, ano. A on říká, že prakticky žádná reálná data nemají. A že dokonce, když, já nevím, se udělají testy a ví se, že ty testy mají 5% odchylku, tak on říkal, v případě, že já dostanu 100% výsledek, tak vím, že je chybný. Takže já nevím nic s přesností na 0,3 čísla. Tak. A to jsme u toho, jak jsme byli na počátku. Novověk chce jistotu a chce ji tak mít jistou, jak to není možné v životě. A z toho ten novověk prostě má problémy. Ta tvrdá data, to vypočítávání budoucnosti, Gestell, Machenschaft a ta nadvláda, řekla bych, toho technologického, sukcesivního myšlení vede nevyhnutelně k tomu, že ta záplava dat, která na nás padne a bude padat dále, a neustále budou vznikat instituce, která budou ta data vyrábět a další instituce, která budou ta data kontrolovat a pak budou další, kteří to budou verifikovat a falzifikovat. Ano? Že to pravé myšlení bude tak utlučeno, že otázky, které by opravdu měly nás zajímat, nás ani nenapadnou. Nenapadnou. Ano? Musím říct, že když si večer pustím zprávy veřejnoprávní televize, tak vlastně bych měla každý den nechat sloužit mši, že ještě žiju. Ano, podstatě, protože to je postavené tak, že jsem vlastně jako svým způsobem vyvolená. Mm-hmm. A to v lidech probouzí obrovský strach. Řekněte mi, máme ještě šanci se současnou politickou garniturou celoevropskou se dočkat alespoň trochu férového jednání, anebo já ji teda teď nevidím. Teď v dané chvíli vůbec nevidím. No? Proto já se vracím k tomu Masarykovi, že jo, který měl tu odvahu být sám v průšvizích obrovských,
které třeba ke konci toho 19. století, jako byla Anežka Hrůzová a ten boj rukopisný a tyhle ty věci, všechny ty souvislosti. Já takovouhle osobnost tady vůbec nevidím. A to se snažím ji vidět. Nevidím. Nevidím. Nevidím ani v evropském měřítku. Zkazili jsme je i my, protože jsme jim dali najevo, že nám stačí tak málo pravdy. Ano, určitě ano, ale taky nejvíc bych řekla, je na vině ta novověká potřeba té jistoty, která se proměnila na to myšlení jenom matematizující a na ty technologie, které toto myšlení provází. A to technologické myšlení pak, dneska to vidíte všude, kam se podíváte, všude se chce technologicky udělat nějaký mustr, který se jednoduchým způsobem předá tomu, kdo tam bude pak pracovat a ten pak bude dělat tu pravdu toho světa, že jo. A tohleto, ale ten způsob toho života, který je nám dneska nalinkován, je to zlo. A jak to řeknete těm politikům? Když oni myslí tím způsobem, co vy byste chtěla odstranit? No, já bych řekla, že když tohle řeknete, tak jste alternativní. Tak ne, tak jste přímo na listině, na černé listině někde. No, jste alternativní, ano. Paní profesorko, asi nemusím být velký lumen, když si řeknu, že pokud nám někdo neříká pravdu, či v některých údajích jednoznačně vysloveně lže, no, v případě covidu, tak nám pravděpodobně může lhát i v případě Green Dealu a v případě dalších zásadních věcí. A teď se hodně mluví o tom, že v příštím roce nás čeká pád do chudoby. Pád do dosud nepoznané nouze, a vy jste to v první odpovědi vlastně naznačila. To jsou věci, které zase pracují pro ty, kteří s námi chtějí manipulovat, protože to v lidech probouzí strach. A strach paralyzuje, vyvolává paniku a tím pádem práhneme po větší jistotě, takže když roztáhnou náruč, tak se přivineme s vděčností. Jak tomu čelit? Jak si vysportovat psychiku? Jak si vysportovat ty senzory, aby si člověk uvědomil, že jsou skutečně věci, které k sobě nepustí a kterýma se třeba ani zabývat už nebude. Třeba tak, že tu televizi nepustí nebo třeba i s určitými lidmi nebude vstupovat v diskuzi, když to není diskuze, ale já vám rozumím. Evangelizace technologiema. Prosím vás, k tomu je jenom jedna možnost, ale teď vás hrozně překvapím. Jenom jedna možnost k tomu ke všemu existuje, už je strašně dlouho. Je to ta příprava, teď se budete mi strašně divit, jo. Je to ta příprava na vlastní smrtelnost. Jo. Připravit se, to je ta péče o duši, která je vlastně tou přípravou na tu smrt. Jakmile o té smrti víte, tak všechny tyto hrůzné představy o budoucnosti, které jsou pro nás nevyhnutelné, budou něčím, co má, kdy vy jste v nadhledu a jste v distanci vůči tomu. A tohle vám dá jako jediná věc opravdu možnost i to přežít. Jo? Dá to svobodu vnitřní. Dá to svobodu. Svobodu vnitřní, protože ta příprava, ta péče o duši, která znamená rozhovor se sebou samým, kde musím pustit k sobě to, co je nejběsnější, což je smrt mne samé, ale hlavně těch, které miluji. Já se musím s tou smrtí poprat v sobě a pak najednou tohle všechno bude něco, co už mě nebude užírat a já budu v distanci, která bude zárukou mého přežití do budoucnosti a bude svobodou, kterou potřebuju strašně moc. Ten člověk potřebuje být svobodný v sobě. Jinak se z toho zblázní. A paní profesorko, vy jste v jednom rozhovoru řekla, a já připomenu další vaši krásnou citaci,
pokud se člověk řídí v životě jen povely, které přicházejí ze systému a struktur, tak nežije z vlastního, ale z cizího. Ano. Proto vyhoří. Ano. Ale to je přece sen každého, kdo s vámi chce manipulovat. To musí být sen současných politiků, ideologů, aktivistů, abychom se řídili výhradně a jen povely. Protože to je to tak logické. Ano, pak jsme samozřejmě, a jsou to povely z těch vnějších struktur, pak jsme řiditelní. Jakmile se dopustíme sebe menšího vlastního myšlení, vlastního úsudku, tak jsme vlastně nebezpeční a podezřelí. A vy touto větou tedy nemluvíte, jestli to správně chápu, jen o osobní cestě, ale současně vlastně i o vzpouře proti vnějšímu a nynějšímu politicko-ideologickému systému. Samozřejmě, to víte, že jo. Jak ta vzpoura má vypadat? Jak může vypadat? No, je to v tom, že získáváte odvahu ty věci říkat nahlas. Nemusíte je říkat s nějakou nějakou vášnivostí, jo, to ne, ale říkat je v klidu. Ten klid je tam hrozně důležitý. Jakmile z toho klidu vystoupíme a začneme velice vášnivě proti něčemu horovat, tak to je potom chyba v tom, že ten protivník nás díky tomu horování vlastně označí za něco, pro co nás ti lidé už potom nebudou poslouchat. Čili v klidu. Ten klid právě je to, co získáváme v sobě s tím, že jsme smrtelné bytosti. Většina lidí není smrtelnými bytostmi, poněvadž tu smrt nikdy k sobě nepustili. Ano? Ale když ji k sobě pouštíme, což je to, jak jsem říkala, že je to ta péče o duši. Když o ní víme, tak ona nám dá ten klid říkat to, o čem víme, že je to neskrytost, že to je pravdivé, říkat to v klidu a říkat to všude tam, kde je potřeba tohoto hlasu mít k tomu odvahu, ale říkat to klidně. Jo, to je strašně zajímavá věc. Jakmile se do toho pak dá nějaká ta vášnivost, tak se to zvrací proti tomu, kdo to říká. V tu chvíli je člověk označený za fanatika, posedlého. Přesně. Čili klidně říkat to, co víte ze svého bytného založení, a samozřejmě očekávat pak nějaké nevyhnutelné reakce, z nich se člověk nesmí nechat otrávit. To pokud říkáte něco, čemu opravdu věříte, tak už to, že si to dovolíte říkat, spoustu lidí nesmírně urazí, neč oni toho schopni nejsou. A strašně to urazí. A o to víc budou Budou vystupovat proti. Čili tam je na místě to, co mi říkala Jarka Pešková, nenechat se tím otrávit. Ano. A to je taková těžká věc. Nenechat se tím otrávit, to znamená ani se na ně nějako moc nezlobit, protože co vlastně dokazují těmito reakcemi, to, že jste jim poodemkla jejich 13. komnatu a nalezla jejich slabé místo, o kterém oni sami nepřímo moc dobře vědí. A to je pak ta diapeites. To je ta nenávist, která přichází nevyhnutelně. A která někdy je taková, že se použije těch technologických formálních struktur k tomu, aby se ten člověk úplně i zničil. Jako se to stalo Sokratovi. Jako se to stalo Platónovi, že? Se to stalo mistru Janu Husovi. A pozor, tyhle praktiky, ty jsou také počátkující, to znamená, oni se v každé době znova, poprvé a naposled zrodí jako něco, co je nevyhnutelné.
A spousta lidí pak se toho dopustí. Ano? Tak kdybychom se na to podívali dnešníma očima a prizmatem dnešních strážců ideologické čistoty, tak Jan Hus schořel po právu, protože se všichni shodli na tom, že on byl v podstatě dezinformátor. Ano, přesně tak, přesně tak. Paní profesorko, na začátku tohoto roku si určitě mnozí lidé budou pokládat otázku, kam dál, co s načatým životem. A většinou se sklouzne i k tomu hlubšímu hledat smysl dalšího života. V čem podle vás tkví? Je to hrozně jednoduché. Aby ten člověk v té situaci, ve které je, jenom pomáhal tomu dobrému. A jak to má dělat, tomu otevře ta situace, až do ní bude vržen. Jo? Ale věřit v to dobré a snažit se množit to dobré na světě, to je to nejjednodušší, co si můžeme do té budoucnosti přát, protože pak se nebude lež jen tak přijímat lehce, jako je tomu třeba v dnešní době. Paní profesorko, vy říkáte, to dobré člověk rozezná, když je do té situace vržen. Ale bez tréninku to také není. A já si myslím, že třeba zejména spousta mladých je teď přesvědčena, že stojí na straně dobra, přestože vlastně propagují totalitu, kterou oni nepoznali. A ano, tudíž nemají tak ty senzory. Ano. A jelikož netrénují, ano, a jelikož vyrostli v dětství, kdy všechno dopředu věděli. Ano. Nikdo je nemořil otázkami, aby je netahal ze zóny komfortu. Přesně, tak a to oni, říkáte krásně. A krásně. Oni jsou teď přesvědčení, že konají dobro. Ano, ano. Jak ho poznat? Protože, jak říkám, bez tréninku se nezaběhne maraton a bez tréninku je někdy těžké objednat, objevit dobro, které nestoupá po girlandách a andělé nespívají oslavné chory. Naopak. Ano, ten trénink, to je ta, já zase budu se trapně opakovat, to je ta peče o duši, jo? Která musí být u člověka v rozhovoru, který vede sám se sebou, a tak je tomu s každým z nás. Čili ta odvaha, která je nevyhnutelná k tomu, abychom smluvili s těmi mladými a dostávali je do napětí bytostného tázání, ve kterých se i u těch mladých budou rodit vhledy do něčeho, co je podstatné, že to nebude jenom to opakování po někom, kdo byl velkou autoritou, a teď já budu tu pravdu té autority přinášet do světa, protože tím spasím svět. My tedy musíme ty mladé tak trošku rozkolísat v jejich jistotách. To znamená, musíme mít odvahu jít s nimi do rozhovoru. Berte si je sem. Puste se do toho. Jo. A jak naložit s tím, co jste vy také pojmenovala, že u mnoha dnešních mladých lidí nevidíte tu obrovskou touhu žít, ano, ten entuziasmus a vlastně i tu touhu být lepší než předchozí generace, protože vždycky se ti mladí museli vymezit v určitém životním období vůči rodičům, vůči těm starouškům. Ano, ano. Ti mladí jsou, jak jsem říkala, nejsou tak staří, aby byli mladí. Oni nejsou mladí. Oni už jsou teď starí. Oni vědí přesně, co se má dělat. Největší chyby vidí v té staré generaci, že jo. Co z nich vysálo ten život, tu mladistvost? Ano, oni neslyší ty zvony všechny. Jo, to šrámkovské. Všechny zvony světa neslyšej. Oni nejsou blázniví, jako byla Anička Posedlá. Že jo? Jo? To oni nejsou. Oni jsou prostě už strašně staří. A chtějí nás zkrátka trošku řídit.
Vrátí se jim mládí, když to takhle řeknu, protože možná mají zalité uši voskem příliš. To už se jim nevrátí. To už se nevrátí. Víte, v životě to máte tak, že když třeba, já nevím, gramatické tvary ve větě neřeknete ve správném věku tomu dítěti ve škole a řeknete mu to o 2, o 3 roky později, tak už mu to nevysvětlíte. Protože on už má ty intence, ta tykadla, která z něho jako vykukují do světa, už jsou na něco jiného zaměřená, už to prostě nechce slyšet. Ale já pořád vlastně nechápu, jestli oni na sebe vzali to stáří proto, aby dělali dojem, nebo protože ne. Se jim nechtělo hledat, protože je to memorovat je snadnější než hledat. Ano, memorovat je snadnější než hledat. Já jsem teď slyšela v televizi mladýho kloučka, který mluvil o tom, jak se má učit v těch školách a bylo mi z toho špatně. Mm-hmm. Kdybych nebyla úča celý život, tak mě to nenapadne. Jo. Řeknu třeba, ten kluk je dobrý. Ale to je šílený. To je šílený tohleto. Co konkrétně? Jo, něco tam říkal, jak se má učit, to už si nepamatuju přesně, ale vím, že mě to dostalo a nemohla jsem pak spát. Jak s tím mládím? Mládí má slyšet stříbrný vítr, to znamená, má tu otevřenost toho života před sebou, jako cítit jako obrovskou možnost, ve které budou sami sebe vyhledávat v těch možnostech, ač oni se neznají, jaké mají možnosti. Ty možnosti z nich teprve ty situace, do kterých budou zavádět tím životem, ty situace to z nich vyrvou, ty možnosti. Jak je můžou teď vědět, když je jim 16? To nemůže vědět. Ani neví, že nějaké možnosti v sobě má. Ano? Tohle to je v podstatě, ta sebedůvěra je falešná, ta nemá pravdivý základ, to je postavené na voluntativitě, na vůli. Ano? Být takovým. A to odpovídá přesně tomu, co nám ten Nietzsche prorokoval, že to 20. století bude tou vůlí dostat se k té moci a rozhodovat a že žádné hodnoty nebudou platit, jenom jediná hodnota a to je hodnota toho supermana, toho Übermenche, který má v sobě jenom tu touhu prorazit a nemusí mít k tomu žádnej spravedlivý základ. Tohle to je ten průšvih dneška. Já si myslím, že mnozí mladí už vědí, že jdou špatnou cestou a neplatí to jenom o mladých, platí to o nás lidech obecně. Ale zároveň si uvědomujeme, že to znamená vrátit se na začátek. Ano. A vyrazit znovu. Ano. A protože si uvědomujeme, že to bude hodně pracné, hodně otravné, tak raději zrychlujeme. To jsou ty útěky. Utíká se od podstatnosti, protože nás bolí to, že ji nerozumíme, že to, co říkáme, je jalový. Oni to taky cítí chvilkami. Ano? Proto potřebují být v tom houfu. Jinak by nemuseli. Ano? Potřebují houf, kde se skryjou. Ano? Čili je potřeba jim je otvírat pro tu neskrytost. To je možné jenom rozhovorem s nima, který bude velice tvrdý. Velice tvrdý. Nebát se toho rozhovoru. Jo. Nebát se, já jsem docela jako i drsná někdy v těch výukách. A to je prostě, bohužel, to je nevyhnutelné. My jsme jim dali takovou sebedůvěru falešnou, s níž můžou oni ten svět úplně zničit. Teď to, co říkám, tak teď mě, to je skoro prostě na to, že mě někde pověsej. Ano? Budeme se houpat vedle sebe. Budeme se houpat vedle sebe. No. Čili tohle to je, ale ten rozhovor musí s nimi být započat naprosto bytostně.
naprosto bytostně. Oni nic neznají z těch dějin. Oni neznají ty staré řeky. A oni se tím ještě vytahujou. Že nejsou jakoby tímhle... Zatížení tímhle hnojem. Ty starobylosti. Oni jdou, že jo, k té modernitě. Jo, aby všecko bylo... No to je hrůzoucí. Paní profesorko, mě je ctí s vámi zakončovat tento rok. No, ani moc to není jako čest. Nějač. A nechte to na mě. No. Ale jak už jste nám přála k Vánocům, budu přeci jen chtít ještě nějakou zdravici do nového roku. A asi nevím, jestli budu chtít naděje plnou, budu chtít pravdivou. Pravdivou, ano. Možná, že... A furt, proč mám tak ráda toho Churchilla, jo? Jo, nějaké slzy přijdou s tím rokem 22, možná ještě s tím rokem 23, ale přesto všechny tyto fáze pak končí v klidu. A tak je třeba to prožít, nenechat se zlomit, nenechat se úplně otrávit tím, co budeme slýchat čím dále, tím častěji a více být v tom rozhovoru s přicházejícím bytím, když jdete podél Vltavy směrem k Roztokám a nechat na sebe přicházet ten zvuk toho větru a té vody, vůně té vody a toho přicházení bez toho, abychom se k něčemu zvlášť jako k cíli, jako vztahovali, nechat se jít tím světem podél té řeky k těm Roztokám a nechat se pozdravovat tím, co přichází. Jo? A hlavně pečovat o svobodu, která je svobodou k tomu, co nás zakládá. Žijte ze svých nejspodnějších pramenů. Nenechte si podsouvat věci. To je všechno. Paní profesorko, já vám moc děkuji. Věřím, že se budeme vídat častěji, ale nejpozději 2023, abychom řekli, jestli to skutečně je ta fáze za námi. A v jakém stavu. Ale slibuji posluchačům, že vás budu vábit mnohem, mnohem častěji. No, nevím, tohle až uslyší určití lidé, tak mě nebudou vůbec už nikdy chtít slyšet. Nechci tvrdit, že nás nic nepřekvapí. Ano. My asi nevíme, co nás všechno ještě může překvapit, ale já jsem se rozhodla, že si právo ptát se a mýlit se tady v Kupředu do minulosti nedáme vzít. Tak přesně, to je nádherná věta, kterou jsem řekla, a tu vám děkuji a přeji vše dobré. Já přeji všechno nejlepší vám a děkuji. Já také děkuji. Milí posluchači, milí přátelé, pro tento rok je to vše, ale ten další začíná hned zítra a my si považujeme za čest, že můžeme společně s vámi i nadále sdílet informace, poznání i moudrost mnohých našich hostů. Nemusíme se vším, co zazní, 100% souhlasit. Na některé věci můžeme mít a máme rozdílné názory. Ale i proto je tady pořad Kupředu do minulosti, abychom se učili vzájemně si naslouchat, přemýšlet, tříbit vlastní myšlení. Děkujeme vám za mentální i finanční podporu v roce minulém a věříme, že si budeme i nadále oporou v roce příštím. Martina Kociánová, Ladislav Henek a všichni naši spolupracovníci vám přejeme požehnaný nový rok. Mějte se v něm hezky a něco pro to dělejme. Nikdo jiný to za nás neudělá.